Kapitola 8, prázdný kruh, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat děravé pyramidy. Chybí nám tam čísla. Máme zde nápovědu, takže ji správně zařadíme. Tak, kam bude patřit cihlička s číslem 2? Bude patřit sem? 4 a 2 rovná se 6. To není. 8 rozložíme na 4 a 2. Taky dáme sem. 2 a 2 rovná se 4. Ano, 4 rozložíme na 2 a 2. Takže cihlička se 4, patří sem 4 a 4. Rovná se 8. Ano, 8 rozložíme na 4 a 4. První pyramidu jsem víceméně zkoušel. Já to dokážu vypočítat. Takže osmičku rozdělím na 2 a 6. Ano, 2 a 6 rovná se 8. Takže jednička sem zkontrolujeme. 1 a 1 rovná se 2, tady to platí. 1 a 5 rovná se 6, i tady to platí. Poslední, udělejte sami.